Takže vítáme vás u prvního dílu na hru Battlefield 3. Zrovna jsme se šli rozehrát, mám také na hovno skore, no. Aha. Dux má také lepší trošku, no. A jsem prostě lepší, no. Takovou sračku na broku, trpě na hovno, jako má nízké poškození. Ty náboje, takže to nepoužívám samozřejmě. To je jenom první díl, tak jenom tak prostě TDM, jako No, stoky, příště bude nějaká větší, třeba kaspická hranice, tam s tankama trošku ukážem a... nějaký Conquest Large nebo Conquest no, stačí. potom Rush, Metro určitě bude. No, já jdu teďkom hrát s AEKem, protože chci mít N94, co jsem jí odemknul Assaulta, neboli útočníka, abych byl přesný. Takže... já tu mám nastavené AKčko, se mi zdá. No, takže jsem pěkně dostal z začátku. Mám tu AEK, takže jdem hrát už rovnou. Ups, ne na to. Ups, ne na to, ne tak z začátku. Ale už jsem zvyklý. Nehraju to na plné, to bych musel mít kompa za 40 nejmíň. 20 stačí. No. Tady menší hity dávám, no. Mám F2000. A tak granátem hezky. Jasně, tady hezky takhle, tady se kempnu. Vole. Jak debil. Tak jdem do nich, ne? Na co bych tu stál? On bude mě vyžere. A dozad! Teď ho někdo knifnul, ale luxusně. A tak jdem do nich, už jsem se nastral teďko. Au. Takže používám AEK s Red Dotem, no, potom budu mít bytu někde napravo. Jdeme dál na asistenci, tu lékárnu, když to tak kropí statečně. A teď mě zabíjí a já to double. A já jsem to věděl. A chtěl jsem utéct, nevyšlo mi to. No nic, respnu se dál pomocí entru. Jsem nevěděl, ty vole, kurva, au. Jsem down. A velmi dobrá zbraň. Nízký jedna z nejlepších. Úplně parádní přesnost, výborná prostě, rychlost. Výborná kadence. Je stříky camping. No, chtěl jsem si ho obejít, rozjebal mě, nevadí. Au. Munice družstvo G18. Možná bych si měl vzít... jak se to jmenuje? Tu termovízi na to. Protože to je vážně výborná na tu velkou zbraň. Už jdou. Celkem mě dávají. Nevěří se. Čekej, ty už jdi. No. Ty vole, umři! Ne! 12%. Nevadí, zkusil jsem to, obětoval jsem se pro tým, jedu dál. No, to víš, že jo, vole, čurák jeden splatil, vole. Už zase začíná do hajzlu. Tady 2000 celkem dost slabá zbraň, teda. Jak jsem řekl, tohle je vlastně první díl let's play na Battlefield 3. Bude jich určitě mrdám, vole. Takže jako určitě dobrá hra. Baví mě. A co ukázat ta hra? Ale fakt jako. No, teď už jsem byl zatím, ale i tak mě prostřelil. Jsem se mu chtěl schovat. Jsem v kontejneru. Stejně mě zabil. Tady jsou dva. Někde. Tam byl jeden. Tam jsem na AEK. Aha.
Určitě si nemyslete, že hraju s G18, protože jsem s ní hrál pořád v MV2, to není pravda, nehrál jsem s ní skoro vůbec. Jenom na začátku. Přebíhá Co přes jsem dostal dítřek. nového, asi... No, byl 29%, nějaký debil zase. Holografik jsem se nedíval, co jsem dostal. Nevadí, to jsem hrál. Let's play na to dělat nebudu, protože už tam nebude moc lidí na těch serverech, jedni na jakých cracklích. Potom bude určitě nějaký let's play za TVčka. No bylo jich tam hodně, jsem neměl moc šanci, ale... Určitě bude nějaký let's play za PPčka. Bude, jo, ne? za PPčka bychom mohli dát all points bulety. Reloadida. Určitě tam máme co ukázat. Když se rozehrajem trochu. Fakt jako, ale... Fakt. Máme celkem solidně nadupané zbraně, pokud je ještě vůbec mám. No, musím na ně první vydělat zas. Že zbraně jsou tam jenom na 10 dnů, no spíš na 9, protože si koupíš. No to si koupíš a... To zase... Tak sekunda a hned to už je 9. Takže... Musím takhle vydělávat různě přes mise a... Vykrádání hlavně. Což je dost nudné a většinou povede. Vole, debil. Píč. Se mi nedaří, vadí no. Já jsem to nenabíl. Já mám plné lagy, úplný kuté lagy. Jak to? Nevím, blbne net zase. Prostě jdu dopředu a on jde dozadu. Lol, máš lagy no. Kolik mám ping? 150. No, sweet, tady prostě... No, je to úplně na piču. Tak jak ho vado najednou, nevím proč. No, s takýma skurvenýma lagama se vůbec nedá hrát, do piče. Takže to bude stát za hovno tahle hra, jak už to tak vidím. Prostě chci někam jít a nemůžu. Nejde prostě, to nejde nikam jít, já nemůžu nic dělat. No je down jeden. Nechci kleče. Tady se kempnu, musím jít dole. Že už to bylo dobré? Jo, že... No není. Obral jsem jenom 61. Aha. Super, no toto, vážně. Nemáš lagu. To fakt těším. Na tu hranici. A celkem mě na téhle hře překvapilo to, že například na spické hranici, a to nemyslím jenom na ní, jsou na každý tým povolené 2 tanky. A k tomu ještě na stanovišti. Na každý tým na jednom stanovišti je tam ještě jeden tank, takže vlastně dohromady 3 tanky, 1 vrtulník a 2 stíhačky, což pro 30 lidí například je celkem málo, podle mě. V Bad Company teda dvojice jich bylo hodně víc. No možná uděláme nějaký let's play tam... na Bad Company 2, jako A jo, to určitě. Jo. Mě nahitovaný debil.
určitě, tak No, zabiješ. prostě lagy, no. No to nějaké nifné, dobré. Nejde mi to s těma lagama vůbec, jako ne, že by mi to šlo i tak jo, bez nich, ale určitě víc než s těma lagama. To je ano. Doběhnu tady, vole, kde si spiju, oni se začnou respovat na druhé straně, pak mám rád. No, zabil jsem ho, i když už byl někde v hajzlu za kontejnerem. Vůbec nevadí. Lagy prostě. Prostě internet a to jsem dal. ukázal. No. Kolik tady je celkově zbraň? 75? O hodně více než Bad Company 2 teda. Tu jsou. Jo, ještě můžeme nahradit takové jakoby single player mise pro 2. Proti počítači. Ty vole, tu jich je. O, triple G18 se mi zdá. Nebo jenom double. Teď nevím. Ale jako zabil jsem jich celkem dost. Vole. Tak jenom uvidím, jak padají k zemi, ty zase. No, teď se chtělo točit jenom že lagy. No, nevadí, bylo to pěkné, bych jim tam naběhl dozad. Ten se tady vugnul, ale celkem pěkně. Ty vole, jich tam je. No, oni jsou v tom středu, vole, úplně na to na si středních jarnic. Tam mrnu granát, vole. Na co trefím aspoň. Tak ne, no. Asist? Zase! Akorát dochází náboje, takhle fakt jako. Do hlavy, aby to bylo co nejrychlejší. Tak jo, 18 není špatná vůbec tady. Tady lák zase. Už to tam táhnou přes. Tak přepneme si moc střelby na jednotlivé rány a vykempíme. Teď přepnu zpátky. No, jsem down. Jo, vlastně teďko mám na dvě. Na dvě rány, to je tež dobrý mám. AEG, výborný, no, to má přepínání na všechny. Na jedno, na dvě, na tři. Takže na dálku se s ním krásně střílí a na blízku. To je univerzální zbraň totálně. Výborná zbraň. Asi nejlepší pro mě. By tady nebyl ten slope, tak taky no. I když moje zbraň, kterou má nejvíce kilo, je A91 nebo jak se jmenuje. Která je na dálku totálně slabá. To nebyl můj? Ale na blízku. Tak nevím. Škoda, teďkom jsem se nechal knifnout, jak nějaký nevadí. Už asi nemám moc lagy, bych řekl. Nějaký noob, třeba Flygun. Flygun. Jo, ty vole, Flygun. Auto down. Borec na TDMku, ty vole. Kde bych žil? Flygun. Tak dáme si nějaký ten kill streak. Použiju mou taktiku zadní vrátka. Nevím, jestli jsem hrál proti noobům. Asi jo. Možná, s mým že i Call of krásným Duty můžeme ACR. dát, ne? Aha, to byla celou dobu M4. To bylo dobré, no. Ty vole, to už jsem neměl šance. Takže druhý part je v popisu, klikněte a užijte si.